Tahle terasa má tolik metrů, co standardní 3KK v Plzni nebo Praze. S tím rozdílem, že tady místo výhledu do sousedovy kuchyně dostanete panorama na Šumavu. Vítejte v Železné Rudě. Funglový apartmán 3KK se nabízí včetně kuchyňské linky a jako bonus obdržíte návrh interiéru od designéra, takže nemusíte extra řešit, co kam patří. Plzeň hodina 20, Praha něco málo přes 2 hodinky, ale ten pocit, jako byste byli na jiné planetě. Tak co, zůstane tahle stylovka jen v oblíbených, nebo to bude skutečné? Zavolejte dřív, než zmizí z nabídky.